Tak jo, čat. Vy jste mi nic neposlali. Kde mám byty? Kde mám donaty? První dohraná hra? Co to tam mělo být? Bouře zasáhla město. Už to přichází. Lempl bude za chvíli končit vyhnán z města, anebo zmrzne společně se svým lidem. Tak, město musí přežít. Je jasný, ne? Co s tím? Když je jim zima, postavit jedině barák, nic jinýho. Nic jinýho s tím nevymyslím. Tak. Přežijte bouři. Právě nastala hodina Lemplova. Pohodlně se usaďte. Vemte si popcorn. Nebo něco? A koukejte na to, jak tohle to dopadne. Protože už ani nemocnice nefunguje. Přestává fungovat úplně všechno. Všechno selhává, všechno zamrzá. Teď máte fandit. Teď máte posílat byty. Teď máte posílat donaty. Já dělám si prču, až to, jestli to dám, tak pak teprve přijde ta příhodná chvíle. Tady je nějaký stan, jo, to se rozšiřuje. Tady je hodně velká zima. Oh, už to přichází. Zbývá nám uhlí na pouze 8 hodin. Konečník se blíží. Přesně, Fíre. Děkuji za byt. Už se to blíží, no. Blíží se to. Ale ani nevím, čím bych to ještě mohl vylepšit. Ještě bych mohl dát jeden parní úzel sem. Jeden sem. Já nevím, co s tím uhlím, jako já bych nejradši postavil ještě... Co ještě můžu postavit? Uhelnej buchar. Sběrnou stanici. A ještě jeden uhelný buchar. Já fakt už jako nevím, teď už vařím fakt z vody. Když vidím, jak se to blíží do toho finále, do toho konce, kdy mi přestávají fungovat i hangáry lovců, přestává mi fungovat úplně všechno, občané mi vážně onemocní, a ještě můžu čistě teoreticky začít stavět domy. Počkat, někde, kde je teplo. Tady. Tady, protože vyženu ze svých domovů. Tak. A teď, děj se vůle boží. Ale tady má zase někdo nějakou otázku. Ztráta končetiny. Jasně, to víš, jo. Ty to tady vyrobí, neboj se. Ale tady si otevřem dílnu, ne, to není dílna, dílna, taky není ono. Počkej tady a vyrobím ti jednu protézu. Tak. Zkoumaná technologie racionalizace těžby uhlí. Super. Hele, Fíre, víš o tom, že tady hlenc je účinnost pouze 66% na tom uhlí? Že kdybych tam dal lidi, tak zvýším účinnost. To je jenom tak mimochodem. Ono stejně na to dojde, pokud jako bude hodně velký problém s uhlím, jakože začíná bejt. Ještě můžu udělat přetížení, že jo. Ale přetížení si nechávám úplně nakonec.
minus 90, ne, protože robot jde 24 lidi 8, ale můžu jim dát 24, tím to zvýším. No, uvidíme. Zatím tomu nechávám volný průběh. Postupně doplníme lidi. Posuneme to. Ještě můžu dokonce něco vylepšit. Topní tělesa vylepšíme. Lempl se blíží ke svému vyhnání. A nebo k tomu, že to všichni přežijeme. Pár lidí umrzne. Pár lidí přijde o své končetiny, bohužel je mi líto. Počkej, spokojenost vzroste. A budu muset postavit svatyni? To mi nevadí. Tak. Postavíme svatyni někam. Počkej, kde je nejvíc lidí? Ono se to trošku uklidní aspoň. Tak hlavně tady celá největší zima. A má tady někdo problém. Jo jo, pak tě zabijou. Nezabijou, oni mě jenom vyženou. Stěnový vrták zatopíme. My taky zatopíme, ale to bude stejně prdplatný. Uhelný buchar. Sběrná stanice, a oni stejně nefunguje ten ta chatrčná, takže když vypnu, propustím lidi, tak je můžu dát do sběrné stanice a můžu dát lidi i do uhelného bucharu. To znamená, že ušetřím nějaký lidi. Teoreticky. Ale nic, teď se budu rozhodovat na základě toho, co prostě vidím a co je potřeba řešit. Takže když tady nemám lidi, tak ty lidi doplním. Za každou cenu. Akorát tu pilu bych nejradši zrušil. Protože tam mi lidi akorát budou zbytečně mrznout. Jsou potřeba jinde. Co to je? Proč to nefunguje? Jak to? Teď jsou tady ty buchary. No to je jedno. Počkej, chatrč lovců. Můžu zrušit. Ne, ty vole, zrušit ne. Moment, jenom vypnout. Zbývá mi jedna hodina uhlí. To je dobrý. A teď mi začalo ještě víc mrznout. Ty vole, já mám uhlí tak na hodinu, já musím snížit úroveň páry. Nestíhají s uhlím. Horníci mrznou. Pošlete dobrovolníky. Nezájem. Mimo provoz? Nemocnici potřebuju teďka. Každou nemocnici, všechno, co je potřeba. Všechno potřebuju. Musí to vydržet. Pomodlete se, zatopte si. Tak, zbývaj mi na 2 hodiny, jo. Ty, já ještě nemůžu dát 24. Ještě je moc brzo. Když mohl bych. Zatopíme. Dáme 24. Ty vole, co dál? Doplníme lidi.
Fuh, tady nemůžu, jo. OK. Všude mi chybí lidi. Spečovatelně je zima? No, já jsem nezateplil kuchyň. To je problém. Ty krásy. Já jsem na tom špatně s uhlem. Pak jsem na tom hodně špatně s uhlem. Nic, posunem čas. Vyzkoumána technologie. Co bychom mohli ještě vyzkoumat? Zateplení kuchyně. Co bychom mohli? Konec se blíží. Jo, jo. Neodvratně. Blíží se neodvratný konec. Nemocnice. Zatopit. Nemocnice. Zatopit. Ty vole, já mám nervy úplně z toho. Úplně mám nervy. Mám hrozně moc dřeva, který vůbec nepotřebuju. Ne, já zruším kuchyň a vyzkoumám pec na dřevěný uhlí. Doufám, že ho budu moct postavit. Posuneme čas. Postavíme zase nějaký baráky. Aspoň tak využiju to dřevo a využiju ty suroviny. Neodvratný konec se blíží, všichni tu umrzneme. Hele, mám tady jednoho handicapovaného. Takže vyrobíme 4 protézy do foroty. No jen za chvíli vystoupím z vlaku, tak zatím hoj. Jo, jo, zatím, zatím. Co zateplení kuchyně? A jídla je dost. Nic, posuneme čas. Mě má bolí hlava z toho, z té hry. Tak. Záměr. Léčebný dům, co to je? Léčí pomaleji než nemocnice. Udávání ve jménu víry. Je povinností věřících odhalovat zkaženosti, je to znamení pravého soucitu, které přivede zkažené ke světlu. A nebo léčebný dům? To je otázka. Já bych dal to udávání. Tak, co tady chcete? Je potřeba více pomocníků? Pošlete další lidi. Nemocnice, uhelný buchár, hromada uhlí, třeba doplnit lidi. Zatím je do čeho šahat, takže v pohodě. Strážce víry, ty jsou hodně důležitý teďka v tuhle chvíli. Stěnový vrták to nepotřebuju. Jo, tam můžu snížit když tak lidi, když nebudu tady. Dobrý. Kuchyň.
abych klidně tuhle tu kuchyň zrušil. Aspoň navýším lidi tady. Noční procesí vychází, výborně. Já nemám lidi do toho, do nemocnice. Jak to? Pila, to můžu taky zrušit. Úplně. Ale teďka bude technologie vyzkoumána, tak se budu moct soustředit ještě na něco, co vylepšíme. Ale jídla je dost, já potřebuji vyřešit ještě to uhlí. Ještě to uhlí, když vyřeším to uhlí, budu úplně v klidu a úplně v pohodě. Možná tady bych postavil ještě jeden parní uzel. Takhle. Ne. To je v klidu. Já už můžu doplnit nemocnici. Lehká omrzlina, to mi vůbec nevadí. Tyhle, teď začne ještě víc mrznout. A já na to vůbec nejsem připravený, ale vůbec. Tyhle, nevím, co s tím mám dělat. Peklo zamrzlo. Už i samotný peklo zamrzlo. Vám nic nepomůže, ani sám pekelný pán. Ty vole. Pecka. A pec na dřevěný uhlí, to mi hodně pomůže, si myslím teďka. Tuhle chvíli. Mohlo by. Tyva, co bych ještě tady buchtal? Tohle to budu potřebovat ještě. To znamená, potřebuji 20 železa. Jak fungujou tady? Docela fungujou. Krása. Minus 104 stupňů. Já potřebuji víc železa. Potřebuji víc železa. Kolik ho potřebuju na ty termostaty? Teď. Teď. Paráda. Tohle to postavěj. A navýším tím uhlí. Doli v provozu, vidíte to, že to jde. Když se chce. Trošku risknout, risk rovná se zisk. Co chceš? Udání věřícího, výborně. Tak já potřebuji, aby mi dopostavili tohleto na to uhlí. Tak, a co tady potřebujou? 21 uhlí ze 7 dřeva, jo? OK, tak si to dáte rovnou s přesčasem. Zatopíte si. Ty vám to stejně nepomohlo, jako. Nic, nedá se nic dělat. Jak to tady vypadá? A s dalším snížením teploty zvýším úroveň páry. Ale já budu muset vzhledem k tomu, že mám toho dřeva fakt jako hodně. Tak postavím ještě jednu pec na to dřevěný uhlí. Nebo radši dvě. Protože to dřevo fakt jako nepotřebuji a zastavit to můžu kdykoliv. Postavíme ještě nějaký domy. Jeden dům, druhý dům. To vypadá to, že já jsem stihnul jako postavit všem baráky, jo. OK.
Fíre, hele, ještě nekřič, jako, ještě nekřič. Protože teďka se to snažím jako řešit na základě toho, co vidím a toho, co se tady odehrává. Ale ještě si myslím, že nemám pořád vyhráno. OK. Ještě to navýšíme. Hele, tady nějaký stan ještě. Jeden. Počkej, kde to bylo? Tady. Vylepšení probíhá. Vypadá to, že jo, že všichni mají baráky. OK. Pokud mají všichni baráky, tak je to úplně v cajku. Teď už jenom si dávat pozor na doplňování stavu lidí. Aby prostě všude furt byly lidi. Nějaký protézy do foroty. Ale co to je? Jako jak? Skladiště? Není dosažená kapacita skladiště. Co je za blbost? To znamená, že neodebíraj. Okay, nevadí. Tady zatopím. Tady jim zatopit nemůžu, maximálně jim dám práci navíc. Posuneme čas. Dáme přes čas. Naplníme lidi. Ty krásy. Dobrý. Tak, teďka přijde teplota dolů. Ještě jedna, to znamená, že já zvýším výkon, ale zvýším ho, až když lidi začnou držkovat. Jako co víc pro ně, pro ty lidi můžu udělat? Nic? Že jo, protože prostě pokud mají omrzliny nebo něco takového, tak bohužel jako. Já jim nemám jak víc zatopit nebo jak to jakoby udělat lepší. Jo, protože třeba ten hostinec, ten má všechno, že jo. No, nevím. Ale roste nespokojenost. Takže teďka zvýšíme generátor. Produkci uhlí jsme navýšili. Jdu Warzone, ale budu tě sledovat. OK, Fíre. Tak a tím to tam pořádně naklepeš. Možná k těm Warzonům se taky propracuju. Hele, co já tady ještě můžu vylepšit? Můžu zateplit sběrný stanice. Tím bych mohl vyřešit nebo zpomalit počet nemocných. Dva před rozbřeskem. Musíme zůstat silní. OK. Léčebný dům. OK, dáme jim léčebný dům. Dáme jim léčebný dům. No ne, my jim nedáme léčebný dům. Jo, dáme. My jim ho můžeme dát, jo. OK. Stanou léčebnej dům. Uhlí máme na 4 hodiny, jako jo. Jenom tak mimochodem.
Takže práce přes čas. Vylezla mi nespokojenost. Dětská opatrovna mimo provoz. Lidé zuří. OK. Ještě pár dní musíte vydržet. Protože prostě já už tady nic víc nejsem schopný udělat. Uhelný buchar, proč tady nejedete jakoby navíc hodin? Ale uhelný důl prostě musí jet přes čas. Tady budou muset taky si dát 24. Nespokojenost mírně vzroste, lidé odmítají pracovat. Donuťte je pracovat, bohužel nespokojenost nevyřeším teďka v tuhle chvíli. A já tu nespokojenost můžu vyřešit. Já udělám popravu. Prostě když máte problém, tak já mám problém taky. Takže vám to tady vyřeším popravou. A tadyhle se staví. Léčebnej dům. Zvyšuje se mi produktivita uhlí, super. OK. Vyzkoumána technologie, dobře. Léčebný dům, zatopíme si. Tak. Co tu máme dál? Jídlo a zdraví. Mechanizace nemocnic nebo kontrolní soupisy. 15% rychlejší. Máme rychlejší léčení. Tady lidi nejsou potřeba. Tady doplníme počet. Okay, tady to nevymyslím. Už nic nevymyslím. Ještě čistě teoreticky můžu pořád udělat přetížení generátoru. Co to udělá, když to dám? Sníží se nespokojenost nebo něco? Asi ne, co? A vůbec ničemu mi to nepomohlo. Tak, bouzlivá sklizeň. Krize zdravotní péče. Abyste provedli třídění raněných, jo. OK. Lidé umírají na ulicích, rozežeňte dav. Nechám otevřít další nemocnici, s tím asi nemám úplně problém. Já nemůžu nemocnici, protože nemám parní jádra. Ajajajajaj. No. Tak to jsem prdeli. Pardon, jsem zprostej. Ale třídění raněných dokážu ještě udělat. Tak, kuchyň, tam nejsou lidi. Už nám dochází i surový maso. Syrový teda, pardon. Syrový. Tady probíhá demontáž. Ještě bych mohl postavit pec na dřevěný uhlí. Ta se docela osvědčila. Možná dvě. Možná dvě. Nemám už. Suroviny asi. Cože? Musím. Jo, tady je. Ještě můžu. Dva. Poprava. Máme tady první popravu. Ano. Ty kráso, já ti říkám, že to musím dát prostě. Musím to dát, chat. Dám to. Ale zkuste hlasovat do chatu, jestli to dám. Jedna, dám to. Dvě, nedám to. Akorát to je v tom parním kotli.
Nebo v tom generátoru je asi jako hodně velký teplo. Protože ještě k tomu je zapnutý přetížení. Joj. Tak. Výborně. Léčebný dům doplníme. Tyva, budu to mít jen tak tak. Ale snížili jsme nespokojenost trošku. Je teda zajímavý, že mají pořád zimu v obydlí. I přesto, že je zapnutý přetížení. A i přesto, že je úroveň kotle jako úplně na maximum. Pořád mám v rezervu. Nespokojenost je vysoká, ale já to prostě posunu ten čas. Tady už není co natahovat. Tak. A už stejně nemám ani lidi. Teď na dřevěný uhlí. Já si myslím, že je asi zbytečný. Posuneme čas. Chat mě má pospuštěnýho na pozadí, místo toho, aby posílali hlasování. Jestli to dám, nebo to nedám. Tak jedem. Konec se nám pomalinku a jistě blíží. Tady zase někdo zlobí. Donutíte pracovat. Panika se může šířit, ale já vidím, že to dáme. Udání věřícího, výborně. Několik Londýňanů bylo přesvědčeno. Super. Zkoumá na technologie soupisy. Super. Ale můžu tady něco zateplit ještě. Zateplení kuchyně, nový design domů. Zateplení zdravotní péče. Ne, dáme mechanizaci. Zázraky se dějí, super. Já si myslím, že i to přetížení toho parního kotla je úplně zbytečný a já ho teďka vypnu, protože ho budu potřebovat. Protože tadyhle mi ještě klesne teplota, já jsem ho zapnul moc brzo. To znamená, že ještě ho budeme potřebovat na chvilku. Tak jo, posuneme to. Máme uhlí, máme všechno. Jenom co se děje, tak držkujou lidi. Moment, tady někdo něco chce. Donutit pracovat, panika se šíří. To může. Tak. Uhlí je dost. Můžeme pokračovat. Začínáme mít až moc železa, který nevyužiju. To znamená, že můžu propustit lidi z obou dvou železných dolů. A můžu je použít jinde. Třeba tady na tom uhlí, který mi začíná padat. Pojď. Všechno na full. Tak, hlavně ať jde uhlí. Hlavně ať jde uhlí. To je to jediné, co mě teďka zajímá. Tak, třídění. Kde je to třídění? To tady není v té adaptaci. Polní kuchyně, ty ve, kde je to třídění těch lidí, co chtěli, abych podepsal? Je to tady nikde není?
To je divný, ale... No, to je dokonce podepsaný, že jo? To nevím, co to po mně chtělo. Ale ještě můžu, co můžu. Vytápění mám všechno, tam už nic neudělám. Účinnější sběr, ten je k ničemu. Parní uhelný buchar můžu ještě vylepšit. To už tady fakt nic neudělá. A uhlí máme pořád na 12 hodin. Což je špatně. Přes čas si dát taky nemůžu. Na uhelný buchar, ale... Můžu dát tak přes časy. 24. A topení. Hromada uhlí. Taky 24. Já můžu dát 24 na sběr toho uhlí. To je jediný. No, už mi zbývá něco málo jenom. Tak pojďte do mě. Pojďte do mě. Strach z bouře, práce se zastavila, OK. Nevadí. Tak a teďka zapneme přetížení generátoru. A budeme se modlit, aby mi to vyšlo. Posuneme čas. A ještě posuneme čas. A já jsem to dal. Yes! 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 Můžu vypnout přetížení a můžu snížit páru. Tak jo, chat, první dohraná hra na Twitchi. Konečně. A je to tam? Je to tam. Fuj, zapotil jsem se u toho teda pěkně. Zapomněli jste na pití. A mezi tím, co vy si to tady užijete, tak já si jdu vyřídit ještě jeden hovor, protože jsem měl mezi tím nějaký hovor, nevím, kdo to byl. Děkuju, Fíre, děkuju. První hra na Twitchi, se musí dneska oslavit. Ty vole, byl to masakr. Tak jo, já si jdu vyřídit ten telefon.
Tak jo, chat. Vy jste mi nic neposlali. Kde mám byty? Kde mám donaty? První dohraná hra? Už to tam mělo být? Hele, ještě se tady podíváme. Tady jsou pak nějaký scénáře. Takže tady máme hlavní příběh, který jsme dokončili. A pak tady máme ještě nějaký ostatní další. Aha. No, tak to si můžeme dát třeba v rámci dalšího streamu, že jo, třeba. Nebo něco, dokonce nějaký DLCčko, jak tomu ještě. Můžeme třeba s DLCčkem. Tak tady máme nekonečný režim. Nedostatečné množství surovin. Žádné vytápění, žádná podpora. Hojnost surovin, mírné počasí a krátké silné bouře. Vybudujte si město k obrazu svému. Fakt? Tak to je super. A ještě tady rozšíření. Nové průrvy, zamknuto. Na hraně taky zamknuto. Co to je vůbec tohle sto? Stavte se nové výzvě. Nová herní mechanika. Výborně. Super. Scénář navazující na konec velké bouře. Nové unikátní mechaniky na mapě zmrzlé pustiny, nové budovy a technologie. Všechny varianty nekonečného režimu s novými mechanikami. Super. To by mohlo být taky dobrý. Tak jo. Kolik máme hodin? 19:46. Přemýšlím, co bychom mohli dát. Já se podívám. Já se podívám asi na Discord. Co tady žebráš? Normálně jsem kvůli tobě musel vypnout kód. Co tady žebráš? Normálně jsem kvůli tobě musel vypnout kód. No jo, no, i to se stává jako. Ale nic, pánové, já si musím ještě odskočit na záchod a dámy, pokud mě sleduje nějaká dáma. A vy mi napište asi do chatu, co dáme za hru. Nebo jestli mám zapnout něco jiného. No jo, Zdenda FS. Jak to bude fungovat ta soutěž? Jak bude fungovat Zdendo soutěž? Jo, to je taky pravda, bychom si to mohli říct. Soutěž dneska pro suby, kdo má sub, tak má sub. A zapnu kuličky a kdo ze sabů doputuje do konce, tak vyhrál hru. Takže koukejte pozvat všechny kamarády, ať koukají ještě, když se nemáte saba, tak nahodit saba. Hra v hodnotě 250 korun za hodnotu saba. Podpoříte tím samozřejmě mě, stream. A sami můžete něco za to získat. No, já jsem nepočítal s tím, že to bude takhle rychle hotový ta hra. Takže co bychom si mohli dát?